Ahoj, zdravím a vítám vás u svého druhého let's play ze hry One Late Night. V minulém díle jsme tu měli hovor od příšeračky a řekla nám, že nás vidí a napsala nám to na mail a já už nevím, jak víc by nám to mohla říct, že nás prostě vidí. Prostě mi to už vypadá, ona nám to tady pořád musí zkazovat a já jdu teďka dál a... já se moje židla tady lítají, židla tady lítají. A pořád držím tušku mimochodem. Proč tu lítaj židle? Voda. Jdu, no, já nevím kam mám jít, tam ale jsem to ještě neprohledala, takže já půjdu někam sem. A vůbec se mi to tu nelíbí, vůbec se mi to tu nelíbí, vůbec se mi to tu... A tady je ředitelna určitě. Že to vypadá jako ředitelna. Tady jsem to ještě neprohledala v minulém díle, takže to tu prohledám teď a... Nic tu není, vůbec nic. Takže si ještě půjdu kouknout sem. Tady na to ani nejde kliknout, takže nic a šuplíky, šuplíky, šuplíky. Druhej. Ne, nic, prostě nic. Takže tady nic není a jdu se podívat ještě dál, už tu zbývá jen tato místnost. To je nějaký skladiště, nebo co to je. Takže to prohledám ještě tady. Nic, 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 nic. Tady nic není, plakát. To je kočka. To je kočka. Fajn, tady taky nic není, puste mě. A já jsem se tam malem zabřela. Sem se ani nejde dostat. A... tady taky nic není. Jestli tu zase budou lítat židle. Nelítaj, dobrý. Tady to vypadá, že taky nic. Ne, nejde. Už zase lezíš po cestu. Vylez. Vylez! Tak. Tady taky nejde na nic kliknout. Ne, fakt tu na nic nejde kliknout, takže já už... Já jsem si myslela, že vím, co se teďka bude dít a já to prostě nevím. Takže já to budu muset zjistit ovšem, že jo. Jabko si taky nemůžu zjít. Tady nic nejde. Nejde tu nic. Jdu se podívat na záchod, jdu se podívat znova do kuchyně, jdu se podívat znova všude. Dokud tu nebude to, co chci, aby tu bylo. Dokud se prostě nedostaneme dál, tak. To asi tady nic nebude. Já nevím, co mám dělat teďka. Toaleťák ani vzít nebudu, nemůžu. Co to bylo? Co to bylo? Tady taky nic, já to zase zavřu. Už jsem vám říkala, že se bojím, když to nechám otevřený. Zavřu celý záchod. Kouknu se znovu teďka sem, jenže já vím, že tady nic není. Jo, je tu poltergeist. To je tak všechno, který prostě pořád musí otevírat tady ty... Dobrý. Já to všechno znovu zavřu. A tam ten čuplík se minule neměl otevřený ten dole. A ono mě stejně nic není a mě to nechce pustit. Víš co, neotevřel si ledničku, na tu si zapomněl, co? Koukala jsem sem předtím. Určitě jo. Já to všechno zavřu! Už je tam balonek, už je tam balonek, už je tam balonek. My nechceme balonek. Fajn, já zatím musím jít, jinak se nedostanu dál v příběhu a já vím, co mě čeká, takže já to dotknu a budu tichat, jo? Takže... Ach jo, já ho nechci. Já zavřu oči. Vy se klidně lekejte, jestli chcete. Ne, já... Dobře. No, pryč, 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 pryč. Já nemůžu utíkat, sakra. Aha. Ona mě nehoní. To je naprv, když vím, co se děje, že? Jenže tohle to je jediný, o čem vím, dál už jsem to snad neviděla. Viděla? Neviděla. Jo, ještě vím, co mám dělat, ještě vím. A dál už nevím. Ještě vím jednu věc, co mám dělat, a dál už nevím. Fakt. Nicméně teď už začne ta horší část, protože od teď už mě začne pronásledovat a... Já se jí bojím, jakože. Já nevím, co mi udělá. Já to jsem totiž nezjistila, co by se stalo, kdyby mě chytla. A já to zkoušet nechci. Ne,
už mě pronásleduje, už mě pronásleduje, už mě pronásleduje. Já jdu nejdřív sem. Já jdu k Robertovi. Sice ne, že bych se tu cítila nějak bezpečně, to jsem nechtěla. Zalez pod stůl, zalez pod stůl, zalez pod stůl, zalez pod něj. Teď, když chce, aby si pod něj zalezl, tak pod něj prostě nejdeš, jo? Já nic nevidím! No, hura, už pod něj leze. Dobrý. A teď to budu tak dlouho, dokud tohle to nesmizí. Ha! Zmizlo to. Tak jo, jdem zase ven a... tohle jsem si nepamatovala. Když tak, jakože... co je drawer? To je kresba? Není to kresba? Já nevím, co to je. Pusťte mě. A už máme otevřený tenhle ten šuplík a... Je, baterka! Jo, dobře, světlo je můj kámoš! Jo, pusťte mě zase. Ono to vždycky strašně dlouho trvá, než on to dá pryč z té ruky. A baterku... Jo, dokonce vím, kde jsou do ní baterie. Aspoň o jedný vím. A ty jsou někde tady? Nebo možná se to objeví až díl. Byli tady v nadý kytce, proč tu teďka nejsou? Já se bojím. Hloupá písnička, já jdu vypnout. To je z toho radia. Možná ji nepůjdu vypnout, jestli tam bude stát. Dobrý, nestojí tu. Já tě vypnu! Ježišmarja, já jsem se lekla. To je hlupá. Proč si to dáváš tak hloupě, abych se lekala? Vypnout. Vypnout! Vypnout! Tak já ji nevypnu, mě to je jedno, jak si tu klidně hraje. Já se nemůžu hejbat. A jo, já musím vypnout nejdřív tohle z toho. Tak jo, počkat, já vlastně nevím, co mám teďka dělat. Já nevím, co mám dělat! Vím ještě o jednom lístečku, já jdu na lísteček. Ať mi nešumí to. Dobrý. Dobrý, nejde. Vím ještě o jednom lístečku, ten je tady. Jo, super. To je dobře, že to teď vím, to je úplně strašně dobře. Nepřipomíná vám to Slendra? Sbírání lístku a portovací sten? Ale ono umí chodit. Já to vím. Já jsem ji viděla. Už to přestalo. Takže, co mám jít dělat teď? Já si myslím, že se potřebuju dostat na ten jeho počítač. Myslím si pořád, že tady je baterka. Ale nevím kde. Já si fakt myslím, že tam někde je. A já jdu všechno znova prohledávat, protože já teďka nevím, co mám dělat. Tluče ti srdce zase, co? No, už ti nemusí tlouct, nikde tu není prostě. Ne, říkám, že ti nemusí tlouct. Šiš mě. To mám jít! Já se bojím! Mám to prohledat zase všude? Tady nic není, takže jdeme dál. Kus. Ježíš, fuj! To je Voldemort. Ale s nosem. Tady to vypadá, že taky nic není, kouknu pod stůl, protože jak už jsem říkala, tak pod tím stolem někde něco bývají napsaný. Tady nic není, takže já jdu dál a... Kuk? Nic, dobrý. Proč ti tak tluče to srdce? Sakra, mě to vadí, chápeš to, že mi to vadí? Je. Ježíš, kdo zase zapnul to radio? To děláš ty, že? To dělá ten duch. Ženská škareda. Tady to nevypadá, že tu něco je. Zase se podívám pod stůl a nic tu není. Tak zase vylez. A otevřela jsem spodní šuplík. Ve kterém něco je, ale nemůžu to nějak vzít, takže mi to je k ničemu. Je mi to k ničemu, jdu dál a
Já nechci, aby hralo to radio. Dobrý, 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 zatím to není, zatím to není. Co když si budu říkat... A je tam! Co když si budu říkat Slenderka? To by se k ní hodilo, si myslím. Akorát Slender nepouštěl písničky, ale u něj taky hrály písničky. Ne, už myslela? Podívám se sem, tady jsem to ještě neprozkoumávala, ten není se nejde kliknout. Jseš tam ještě paní? Už tam není. Tady jsem byla? Tady jsem byla teďka, že jo? Nebyla? Ne, nebyla. Já nevím. Tady jsou nějaký lístky, ale ty nemůžu sebrat, takže puste mě. Tak já se tady podívám zase pod stůl. Běž pod ten stůl! Běž pod ten... No hoda. Ne, nic, nic, nic. To je topení jenom. Nic, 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 nic. Tak jdem dál, běž. Jdem se podívat dál. Já teďka fakt nevím, co mám dělat. Tady to taky nejde vzít. To není asi nic pro mě. Takže já teďka se podívám sem. Tady jsou taky nějaký listy, ale... Sakra, pust mě. Taky nic nejde vzít. Tady už jsem jeden brala, že? Ona už zase někde je. Už to zase, proč to nám rád zapíná? Znova se podívám pod stůl, už mě to přestalo bavit se dívat pod stůl pořád. Tak, nic tu není. V posledním šuplíku taky nic není. No tak, kš. Tady to taky s tím nejde nic dělat, ani nevím, co to je. Ona někde je, ale... Kde je? Já vím, že někde je. Když tuhle hraje, tak vždycky někde je. Já bojím. Tak já jdu do kuchyně zatím. Tak já jdu do kuchyně zatím. Ale tady zase nikde nic nebude. Já už nevím, kde mám hledat. Ale napadá mě, že možná mě dál v příběhu dostává i to, že ona se takhle pořád někde objevuje a pak se může objevit někde v nějakým šuplíku něco, jako se tu objevily ty listy, které jsem sbírala. Mě napadlo. Písnička už přestala hrát, tak to přestane... To... šumět. Přestaň šumět. Přestaň šumět. A skytky taky nic nemůžu vytáhnout a... Ty se můžeš schovávat i takhle, jo. Tady taky nic není. Víš? Já myslím, že jsem u ní někde blízko, protože... To takhle hodně blbne. Co když je na záchodě, mám se tam podívat. Já se tam podívám. Když tak uteču. Dobrý den. Není tu! Ha! Jdu se schovat na záchod. A když tak se můžu z toho i pokakat. Protože jsem na záchodě. Dobrý, vypadá to, že už zmizla. Znova se podívám do záchoda. Ne, znova se podívám do druhého záchoda. Do druhého. Ne, a... Ještě se podívám sem za záchod. Hele, tam něco je. Oh, baterka, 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 baterka. Mami! Duracell. Vypni, vypni to. Dobrý. A já nevím, teďka bych možná... Jak nemám baterky? Já mám baterky! Vidíte to? Cpr, že nemám baterky. Teď jsem jednu sebrala. Dobře, možná to chce dvě. Tak já mám takový dojem, že jsme se zatím moc daleko nepohli, že? V tomhle díle. Jo, měli jsme tu ten balonek na začátku vlastně. Paní? Paní Slenderko? Jste tu? Někde? Ředitelně nejste? A já tu fakt nemůžu nic vzít? Ne, že se máš schovat. Je, troll! Ahoj, trole. To se mi nelíbí, když je tu troll. To znamená samý špatný věci určitě. Ježíš Maria, budeš se tu pořád takhle hloupě objevovat a zapínat radio toho pořád. Chápeš, že já, jestli seš mi někde v cestě teďka, tak já se prostě... nedostanu zpátky! nic tu nemůžu použít ani sebrat, ale můžu se tu schovat.
No tak se schovej. Je, já můžu za kytku, tady určitě někde něco nebude. Nic tu není. No nic, takže jdeme dál. Tam byl jenom troll, že jo? Tam nebylo nic jiného, nicméně abych se chtěla podívat do toho posledního šuplíku, protože mám dojem, že jsem se tam ještě nekoukala. Takže to znamená, že já se znova takhle schovám, abych na něj mohla dosáhnout. Běž ven. Je tam něco? Není tu nic. Tak jdem dál. Nedá se nic dělat. Ježíš, Martina. Bojím. Dobrý. Tady se taky dá někde schovat, já jsem to viděla. Hah, další baterka! Jo, já jsem dobrá, já jsem vyhledávač baterek. Ha! Už můžu svítit? Nemůžu svítit. Tady se dá schovat, takže já se sem schovám a podívám se. Hah, tam něco bylo, určitě tam něco bylo. Nebylo? Tady už nejde na nic kliknout. Ne, myslím, že tu nic nebylo. Tak, nic. Časně! Teda chci říct, přestaň to blbnout. Sem pořád nemůžu... Ne. Ono to vypadá, že tam ani nebudu moc, že to nikam nevede. Vidíte to? Tam není žádná další chodba, takže myslím, že tam ani nemám jít dokonce. Další baterka! Jo, ty jo, já jsem dobrá na to vyhledávání bater. Fakt. Fakt jsem. No nic, takže já už to asi vypnu a budeme pokračovat zase u dalšího let's playe. Už to přestalo, už určitě zmizla, už mi nebude stát v cestě. V příštím díle se podíváme sem a půjdeme zpátky do kanceláře, budu doufat, že tam něco najdu. Takže se mějte u dalšího dílu. Ahoj.